různými reality show se teď roztrhl pytel, ale jen jedna stála doopravdy za to, protože jsem v ní byla já. Chcete vidět, co se stane, když se zavře parta mladých, krásných lidí na jedno neméně krásné místo? Kdo si s kým začne a kdo naopak brzy skončí? Hotel Paradise byl prostě jenom jeden. Ale vy si ho můžete spolu se mnou užít celý znovu na iprima.cz. Vaše Nela Slováková.